Dámo a pánové, vážení zastupitelé, potles za účast, ano. Vítám vás na dnešním třetím zastupitelstvu naší obce, zasedání zastupitelstva obce Senohraby, zde tedy 19. května. Co se týče účasti, omluvil se písemně zastupitel pan Zahradník kvůli zdravotním problémům, že se nedostaví, takže je omluven. A máme tady ještě takový rest z minula paní zastupitelce Vrbové. Ještě dlužíme osvědčení o tom, že byla zvolena zastupitelkou, takže tímto předávám osvědčení. Takže se nás tady sešlo tedy 8 zastupitelů. Konstatuji, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Jako zapisovatele zápisu bych jmenovala pana Jana Herbsta. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak? Děkuji. A jako ověřovatele zápisu bych prosila paní Vrbovou a pana Krepse. Má někdo jiný návrh? Takže bych prosila hlasovat. Ověřovateli zápisu byli zvoleni paní Vrbová a pan Kreps. Kdo je pro? Děkuji. Takže přistoupíme k programu. Já bych přečetla tedy, jaký máme dnes na zastupitelstvu program. Bod číslo 1 přivítání, kontrola účasti, bod číslo 2 volba ověřovatelů zápisu a jmenování zapisovatele zápisu, bod číslo 3 schválení programu jednání zastupitelstva obce, bod číslo 4 schválení zápisu ze zasedání zastupitelstva obce ze dne 1.4.2015, bod číslo 5 smlouva o zřízení věcného břemene ČEZ distribuce ulice Svahová, bod číslo 6 záměr prodeje části pozemku ve vlastnictví obce parcelní číslo 517/2, bod číslo 7 žádost o odkup pozemku parcelní číslo 409/20, 409/24, 409/25, 409/34 a 568 ve vlastnictví pana Jankovského obcí. Bod číslo 8 rozpočet dobrovolného svazku obcí Malé Posázaví na rok 2015 a rozpočtový výhled na roky 2016 a 17. Bod číslo 9 zřízení informačního systému pro občany, takzvané SMS brány. Bod číslo 10 nákup komunální techniky, malého traktoru. Bod číslo 11 oprava komunikací pozemně, oprava části komunikace na Višňovce. Bod číslo 12 různé a bod číslo 13 diskuze. Má někdo návrh na doplnění programu? Není tomu tak. Takže nechám hlasovat o tomto programu. Kdo je pro, abychom měli tento program v pořadí, v jakém jsem ho teď přečetla? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Takže budeme postupovat podle tohoto programu. Takže přistoupíme k bodu číslo 4, to je schválení zápisu z minulého zastupitelstva. Takže zápis byl řádně ověřen, vyvěšen. Má někdo k minulému zápisu nějaké připomínky? Není tomu tak. Takže nechám hlasovat o tomto usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje zápis ze zasedání zastupitelstva obce ze dne 1.4.2015. Kdo je pro? Kdo proti? Děkuji. Takže usnesení bylo schváleno. Bod číslo 5, smlouva o zřízení věcného břemene ČEZ distribuce. Jedná se o novou trafostanici, která byla vybudována v komunikaci Svahová, je to tam před Palem. Už v minulosti se teda obec uzavřela smlouvu o smlouvě budoucí, takže ta trafostanice byla přebudována. Teď je taková tendence vlastně ty velké trafostanice zmenšovat, tak jako třeba tam u toho transformátoru na pozemku z Meškalových, takže byla už vybudována a teď jde o to, abychom tady schválili smlouvu o tom, že vlastně povolujeme vstup na tento náš pozemek, na kterém trafostanice stojí a přístup k ní a že ji vlastně strpíme na našem pozemku. Má někdo připomínky k této trafostanici, k tomuto bodu?
Není tomu tak. Takže bych přečetla usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje smlouvu o zřízení věcného břemene služebnosti číslo IE-63 00 090 na akci trafostanice Svahová, parcelní číslo 68/2. Kdo je pro? Děkuji. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Počkat, pane Hrost, nebo? Já bych se dostal. Dobře. Takže přistoupíme bodu číslo 6, a to je záměr prodeje části pozemku ve vlastnictví obce. My jsme nechali už v minulosti vyměřit tento pozemek. Je to pozemek, který jde podél zahrad nemovitosti Pankrácových, těch dolních u nádraží a paní Táborské. Je to vlastně takový pruh, který vede k tomu pozemku za nimi. Tento pruh je ve vlastnictví obce, částečně ve vlastnictví těchto majitelů těch dvou nemovitostí. Ten pozemek je vlastně jakýmsi přístupem k tomuto zadnímu pozemku, který koupil pan, tady to jméno mi padlo, pan Makalouš, a jedná se o to, že my jsme mu v minulosti nepovolili žádnou stavbu na tomto pozemku, protože ten pozemek zkrátka nesplňuje parametry přístupové komunikace, takže na tomto pozemku v podstatě může třeba chovat nějakou drůbež nebo zvířectvo, ale nemůže tam stavět. Je veden vlastně i v našem územním plánu jako pozemek pro podnikatelské aktivity, takže stavět tam nemůže, nicméně je to jakási jediná přístupová cestička k tomu pozemku. Přišla na obec žádost rodiny Táborských, Fuchsových a Pankrácových, že by kousek téhleté části vlastně té jakési zpevněné komunikace, která v reálu vlastně není komunikací, koupili. Mají jakýsi strach, aby se tam vzadu něco nepostavilo, nicméně dle toho našeho územního plánu tam prostě nic nejde postavit kvůli tomu té nedostatečné komunikaci. Já si osobně tedy myslím, že my nemůžeme jim prodat ten kus toho pozemku, protože bychom vůbec jako znemožnili přístup k tomu pozemku toho pana Makalouše, i když je to prostě komunikace, která není vedena jako řádná komunikace. Takže obě žádosti navrhuji, abychom tedy neschválili, ale obě rodiny vlastně mohou být klidné, že se tam nic stavět nemůže. Takže jestli má někdo ještě k tomuhle dotazy, já si myslím, že by ještě, kdybychom ty pozemky prodali, že by tady hrozilo, že by nás vlastně ten pan majitel Makalouš mohl žalovat za to, že jsme mu vlastně prodali jediný jakýsi přístup k tomu pozemku, protože jiný tam není. Takže z tohoto důvodu navrhuji, abychom tady tento pás vlastně nechali stále ve vlastnictví obce, i když nemůže být změněn na řádnou komunikaci. Má někdo k tomuhle nějaké dotazy? Takže bych navrhla toto usnesení. Zastupitelstvo obce neschvaluje záměr prodeje části pozemku ve vlastnictví obce, parcelní číslo 517/2. Kdo je pro? Neschvaluje záměr. Děkuji. Nikdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo přijato. Takže zastupitelstvo obce neschvaluje záměr. Děkuji. Takže tento pozemek. Ano. Ten pozemek koupil od koho? On ho koupil od Erika Slabého. Jo. Je to přesně na tom... Stával kdysi drážní dům. Stával, no. Ale on měl ještě jiný přístup, tam byly takový schůdky nahoru, na té stránce. Tam přivezli uhlí, to bylo drážní. No. A je to patří, ta cestička patří teď po obci, jako. Ta horní, nahoře prostě, ten pás, téměř celý patří obci. A oni by v podstatě chtěli koupit ten kus před těmi svými zahradami, ale myslím, že bychom se opravdu vystavili nějakému i trestnému stíhání, že jsme mu to tam takhle prodali a on tam se ani nedostali. I kdyby tam prostě pěstoval třeba jenom něco, stavět nemůžu. Takže přistoupíme k bodu číslo 7. Na obec přišla žádost pana Jankovského, který je vlastníkem celého toho parčíku pod bývalou samoobsluhou a okolo.
abychom za obec tyto pozemky zakoupili. On si nechal tedy vypočítat nebo vytvořit znalecký posudek, ten nám zaslal, nechal si odhadnout veškeré dřeviny, které stojí na tomhletom pozemku, nebo na těch 5 pozemcích, které jsou okolo té samoobsluhy. Argumentuje tím, že by tento parčík měl být ve vlastnictví obce, protože zkrátka je veřejně otevřený, je veden jako zeleň a není nějak ohrazen a vlastně chodíme přes něho, přes ten chodník. Takže ten znalecký posudek nám dodal, budete překvapeni, ale vlastně to ten trojuhelník a ta část vzadu vlastně byly odhadnuty na celkovou sumu 1 993 950. Je to teda včetně veškeré té zeleně. Takže ne, že bychom tento pozemek nechtěli nebo nepotřebovali, ale myslím si, že v současné době, kdy máme před sebou větší investiční akce typu dodělání vodovodu a kanalizace, případně odstranění vlhkosti ve školce a další, by to byl příliš velký luxus. A v podstatě to ničemu nebrání tomu, že občané tam mohou vstupovat. My se o ten pozemek v podstatě staráme, sekáme ho, takže ho občané využívají. Takže myslím, že to ničemu nevadí, že ten pozemek za tuhletu cenu prostě nekoupíme. Myslím, že to nemá pro nás takovou hodnotu a je možné, že třeba do budoucna pan Jankovský by nabídl nějakou nižší částku. Viděla bych to, kdyby ta částka byla daleko nižší, že bychom s ním vstoupili do jednání. Ten parčík by asi byl velice jako hezký ve vlastnictví obce a dovedu si představit, že by byl jako zvelebován a využíván, ale rozhodně teď nejsme ve stavu, že bychom za 2 miliony si teď mohli jen tak koupit takovýhle pozemek. Má k tomu někdo nějaké dotazy nebo připomínky? Já se jenom zeptám, jestli se s tím pánem nějak komunikovalo, aby se nenaštval, třeba nezavřel nám chodník. My jsme mu teda odepsali, že na příštím zastupitelstvu obce bude ten bod zařazen na program, že se může dostavit, pokud by chtěl nějakým způsobem s námi o tom diskutovat, takže to jsme mu odpověděli, ale jinak já jsem mu vlastně nemohla odpovědět, že ho kupujeme, nekupujeme, to až teď vlastně rozhodneme, ale ono je mu známo v podstatě ten stav stávající, ta cesta tam je téměř od nepaměti, takže on to nemůže nějakým způsobem zahradit a zakázat tam ten průchod. Dobře, no, jenom jestli se s ním nějak mluvilo o tom. Takže on je i nějaký vlastně v podstatě obchody s realitami, takže on tyhle ty věci dost dobře ví a myslím, že spíš to zkusil tak jako, že co kdyby to teď klaplo. On to odkoupil od starého pána, který umřel, tak to odkoupil, než umřel, a tak si myslím, že na to vydělá a že tam postaví si něco. Podle územního plánu tam nic stavět nejde, je to vedeno jako zeleň, takže se nemusíme bát, že by on to prodal někomu třetímu a ten tam chtěl co si stavět. Prostě podle územního plánu tam nejde stavět nic. Ten chodník tam není od nepaměti, je tam asi 40 let. No tak to stačí. Tam stačí 10 let. 10 let stačí, když je tam Zeď. Byla tam ta zeď, kdysi. Pana Karluse to vlastně bylo celý. Ale má paní Celínková. to stačí, těch 40 let bohatě stačí na to, že to nemůže zahradit. Tak... Jo, Mávat, ne? Dobrý, nech se to. Takže já bych jenom poprosila, jo, tohle to teda, jestli se chce někdo na to podívat, teda na ten odhad. Takže já nechám hlasovat o tomto usnesení. Zastupitelstvo obce neschvaluje koupy pozemku parcelní čísla, takže znova přečtu 409/20, 409/24, 409/25, 409/34 a 568 ve vlastnictví pana Jankovského. Takže kdo je
pro to, abychom nekoupili tyto pozemky? Nechávám hlasovat. Děkuji. Proti? Zase děkuji. Takže panu Jankovskému odepíšeme a třeba se bude v budoucnu tady ta nabídka opakovat v nějaké příznivější sumě. Takže přistoupíme k bodu číslo 8. Bod číslo 8 je rozpočet dobrovolného svazku obcí Malé Posázaví. V současné době má svazek Malé Posázaví 7 členů. Je v takovém, bych řekla, jako udržovacím stavu, kdy těchto 7 obcí hledá nějaký společný záměr, společný projekt, nicméně se daří v celku nacházet. Měli jsme minulý týden setkání těchto 7 starostů, takže jsme se bavili o tom, že v podstatě tyto obce jsou propojeny samozřejmě řekou a jsou propojeny těmi cestami kolem Sázavy a že bychom se pokusili společně podat nějakou žádost o dotaci na úpravu těchto cest, cyklostezek a pěších tras podél Sázavy, případně některých obcí by se potřebovaly tyto cesty vybudovat vlastně nově, protože ne všude ty obce mají takhle pěkné cesty kolem Sázavy, jako třeba máme my. Takže to by byla taková náplň tohoto svazku, nicméně pro letošní rok jsme si zatím nechali čas na nějaký společný projekt, takže ten rozpočet jsem rozesílala zastupitelům. Máme tam teda na příjmové stránce 153 000 v tomto dobrovolném svazku, což z naší obce připadá 15 000 vlastně účastnický poplatek a na výdajové stránce máme 112 000. Jsou tam nějaké vlastně položky na té výdajové straně jako údržba webu, platíme si účetní, nějaké školení tam proběhlo a jsme zároveň členy MAS Posázaví, což za nás právě tady to Malé Posázaví platí účastnický poplatek 4 800 korun. V těch příštích letech zatím ten rozpočtový výhled je takový, jaký jste dostali, je to opravdu jen takový nástřel, přičemž je tam taková jediná větší suma na rok 2017, kdy by vlastně měla dostat odstupné manažerka tohoto svazku, která už se nebude platit. Ty obce se takto rozhodly, že vlastně už to místo pracovní tam nebude a takže tam pak je jediná větší suma v tom roce 2017 105 000 na odstupné této manažerce. Ale budeme zase schvalovat příští rok jako další rozpočet, takže pokud bychom skutečně se shodli na nějakém projektu, tak bychom se tam schválili jiné částky. Takže já se zeptám, jestli má někdo nějaké dotazy k tomuhle rozpočtu Malého Posázaví a k rozpočtovému výhledu. Není tomu tak, takže tady nemusíme hlasovat, tento rozpočet bereme pouze na vědomí. Děkuji. Přistoupíme k bodu číslo 9 a to je zřízení informačního systému. Už jsme o tom mluvili několikrát a nechali jsme se inspirovat i okolními obcemi. Pišeli to mají Mirošovice. Je to zkrátka jednoduchý informační systém, kdy se přihlásíte jako občané, zapíšete se svými telefonními číslami do seznamu a my vám za obec budeme jednou za čas posílat nějakou informační SMS-ku typu, že někde nějaká komunikace je uzavřená, někde nejde elektrický proud, bude odplánovaná odstávka, takovou jako rychlou informaci, která vám přijde formou SMS zprávy, ten odhad počtu těch SMS na měsíc, kterými bychom vám v vozovkách obtěžovali. Teď odhadujeme tak na takových jako 4 až 6-8 SMS měsíčně, víc by to nebylo. Je to systém, který není moc náročný, ani pro obec drahý. Poptala jsem tuto věc u 3 společností. Ty nabídky jsem rozeslala zastupitelům. Ty SMSky se pohybují od zhruba 0,59 haléřů až po 0,79 haléřů, podle toho, od jaké společnosti abychom si tuto službu objednali. Myslím, že by to mohlo být to, co i tady už se několikrát, myslím, že to byl pan Smutný, kdo to navrhoval, že by tenhle systém mohl být opravdu jako takový doplňkový k těm mailům, které zasílá tady pan Herbst, ale mohlo by to být vlastně operativnější. Bude to i o tom, že pokud se od hasičů dovím, že nehoda třeba na naší přípojce je uzavřená, tak okamžitě rozešleme tady tu zprávu, takže myslím, že by to bylo ku prospěchu
všem občanům a nebude to stát obec příliš peněz. Takže jsem rozeslala ty tři nabídky. Nejvýhodnější se zdála nabídka společnosti Neogenia. Vlastně nemusíme platit žádný aktivační poplatek, žádný pravidelný měsíční paušál. Ten systém je založený na tom, že si to tam předplatíme, tuto službu, třeba částkou 5 000 korun a pak vlastně nám budou odečítat ten počet SMS-ek za měsíc. Takže má někdo tady k tomuhle systému nějaké ještě třeba i technické doplnění, jestli jsem to nevysvětlila dostatečně, aby tady občané věděli, do čeho se mají hlásit. My jsme pak s panem Herstem ještě vyrobili takový seznam, pokud tedy tohle teď schválíme, že už se můžete zapsat do toho seznamu a už vlastně, jednak bude teda možné se také samozřejmě na zastupitelstvu zapsat, bude možné telefonicky nám oznámit, že chcete toto rozesílání aktivovat a pak pan Herb se vyrobí na našich stránkách jakýsi formulář, kam je možné se přihlásit, zase to telefonní číslo, na které by ty SMSky měly chodit, takže bude několik způsobů, jak se do toho systému přihlásit. Bude to teda pro občany samozřejmě zdarma. Takže já bych navrhla... Ano. Jsme se bavili o tom, že vlastně to nebude jenom pro občany Senohrad, ale případně i pro okolní, jako když budou potřebovat jako Kataři a tak. Takže pro ně ano, samozřejmě. Samozřejmě, kdokoliv se přihlásí, tak může být zařazen. Že takový pivo oslovu že v podstatě by to mohlo fungovat i tak, když by chtěl někdo reklamu na něco, tak já nevím, bude tam přihlášených 200 lidí a těm 200 lidem ta SMS-ka bude stát 100 korun, tak v podstatě ten dotyčný zaplatí, jako si zaplatí ty SMSky komerčního rázu. No a nebo to, jestli bychom chtěli obtěžovat, že ty lidi, to by bylo výjimečně aby se jako asi... Jsou akce, které... Jasně, no tak akce, které se konají, že jo, jako kulturní, tak asi, že jo, ty jo, o tom to je, ale vyloženě komerční, aby se někdo takto zaplatil, tak... To jsem musela pak jako učit, co je komerční akce, jestli zábava u andělů, jestli to je komerční akce nebo kulturní. Určitě kulturní. No, pokud to dělá spolek, tak je to kulturní. Pokud jako tam je nějaký karneval nebo něco, ale pokud jako hospoda u andělů tam má prostě zabíjačku, tak nechci to zaplatíš, jo. Ne, zaplatit. Jedna věc je zaplatit a druhá věc je, jestli jako jim to umožnit si to zaplatit, aby ty, že jo, ten, kdo přijímá ty SMSky, tak třeba není zvědavý, že jo, na ty komerční sdělení, no, nebo to kolik by jich bylo. V těch Pišel a Milošovic, to chodí v Pišelích víceméně jenom no, nechodí, chodí jakoby obecní, pak chodí takový typu nemocný doktor, že jo, ordinuje, neordinuje, ale jakoby, že by chodili, jako, že zlevnili pivo, nebo že nějaká taková akce, tak to nechodí. Jsou obce, které využívají tohle z toho, že vlastně nemají rozhlas a podobně, tak jsou obce, které tohle využívají, že obys třeba, že já nevím, co mě napadne. Ale jo, ale i třeba... Jo, čistě na peří. No. Jo, a tak, prostě tak to už je ta vybavenost. Bych třeba, já nevím, že třeba bude, já nevím, dovolená v krámě, asi taky by, že jo, bylo rozumný jako mít tohle, no. Že zastupitelstvo obce rozešleme. No tak samozřejmě, no. Takovýhle co se týká podstatné věci, no. Takže navrhla bych toto usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje zřízení informačního systému SMS brány u společnosti Neogenia SRO. Takže kdo je pro? No, děkuji. Děkuji. Takže jinak pak tady nechám klidně už teď kolovat vlastně takovýhle seznam, do kterého, pokud máte zájem, se můžete zapsat už nyní a během krátké doby vlastně ten systém začne fungovat. Tak pan Dvořák chce být první, prosím. Zastupitelé povinně. Jano, já se jenom zeptám, bude se to dávat do hlásky na internet, aby to lidi viděli? Jo, bude oznámení do hlásky, v podstatě do pátku je uzávěrka hlásky, takže tam krátce ten systém popíšeme a už takhle jako to zpropagujeme a na webových stránkách to samé. Tam bude přímo takový formulář, pokud se přihlašte se do SMS brány a tam bude vytvořené. Takže přistoupíme k bodu číslo 10 a to je nákup komunální techniky.
Už další dobu v podstatě od podzimu jsme řešili s pracovní četou na poradách, že by stálo za to, aby obec už měla tu komunální techniku více vybavenou. Ještě v současné době, kdy je stále nemocen pan Drda, tak je potřeba nějakým způsobem tu práci s pracovní čety zefektivnit, takže už od podzimu různě se díváme na internet, kde se vyskytují nějaké nabídky nejlépe dobrého zachovalého komunálního traktoru v menším nebo větším provedení. Měli jsme tam schváleno původně v rozpočtu 400 000, takže říkám, několik měsíců už jsme vlastně v procesu hledání toho, že by se nějaký stroj pořídil a konstatovali jsme, že v podstatě nepůjdeme cestou koupit nějakou starou hrachotinu, která prostě tady bude pár let a pak se to rozsype, ale že je lépe využít dobré nabídky tak, aby ten stroj tady fungoval aspoň 10 nebo více let a aby to byl takový stroj, který doplní ten náš velký traktor. Takže jsem poptávala různě firmy. Je to o tom, že vlastně ty malé traktory, které se vejdou na chodník, se zase tolik neprodávají. Těch firm je relativně málo, co tyhle ty traktory vyrábí. Sehnala jsem na různé nabídky, které se pohybují v podstatě kolem 1 milionu korun, pokud by ten traktor měl být nový. Takže to samozřejmě byla docela vysoká částka, ale je to asi tak 3 týdny, kdy se nám naskytla nabídka krátce ojetého, použitého traktoru z firmy John Deere, malotraktor teda 2320, kdy ten majitel tento traktor původně v původní ceně 800 000 v podstatě používal nějakých 10 dní, měl najeto 58 hodin a zjistil, že je pro něj malý, takže ho dal vlastně společnosti Strom Praha, aby ho vykoupili a koupil si od té samé společnosti větší. Takže tento traktor máme možnost koupit, přičemž nás ta nabídka zaujala, protože je skutečně téměř jako nový, 10 dní práce, je to přesně taková velikost, aby se nám vešel na chodníky a ta idea je, že vlastně i ta zimní údržba, i ta letní by byla daleko efektivnější. To znamená, že v zimě by jeden pracovník čety jel vlastně na velkým traktoru, uklízel by silnice, druhý by uklízel chodníky s malým, má kabinu, aby tam prostě chlapi nemrzli a tento traktor je vlastně nabízen i včetně příslušenství, které má přímo na sobě a je zase ve slevě, že ta nabídka je o několik desítek tisíc vlastně levnější, než kdybychom šli do nového. Byli jsme se tam podívat, prostě takové věci rozhodně nejdou kupovat jenom po internetu, takže jsme konzultovali koupit tady toho traktoru jednak s lidmi, co tomu opravdu rozumí, to znamená třeba s panem Zítkou, který má v 5 hostech několik traktorů. John Deere jsem je velmi spokojen, i nám vysvětloval, kde se servisuje a tak dále a pak jsme konzultovali i s Michalem Kalendovým, který těmto traktorům rozumí a byli jsme se na něho podívat. Pan Weisheitl si ho vyzkoušel, projel se tam něm, prolezl ho prostě od spoda nahoru. Takže myslím, že by koupě tohoto traktoru opravdu nám dost pomohla v tom příslušenství, v jakém tam je vlastně teď nabízen. Je to vlastně traktor, na kterém ušetříme 200 000 oproti tomu, kdybychom ho kupovali v novém a je prostě ve stavu, že téměř nebyl použit. Takže jestli k tomuhle má někdo nějaké ještě věci nebo z občanů, kdyby se chtěl dotázat na tuto techniku. Je to věc, kterou jsme opravdu jako do detailu řešili, prohlíželi na místě, abychom nekoupili něco, co bude příliš velké pro nás, nebo zase naopak příliš malé. A je to traktor s příslušenstvím, aby už i měl na zimu radlici se sypačem, aby mohl zároveň schrabovat, zároveň vzadu posejpat, takže by se i ušetřila vlastně jedna jízda. Dneska se to dělá na 2krát. Chlapi ty chodníky vlastně hážou ručně. Na léto tam je v tom příslušenství vlastně žatcí lišta mezinápravová, takže idea je zase ten malý traktor se vejde na školní zahradu,
i s košem, takže by ta zahrada mohla být luxusně posekaná, ve škole by mohlo být čisto, nikdy by nebyla nanošená tráva, plus ty naše další vlastně loučky okolo návsi, nebo na návsi vlastně okolo kaple, dole, čističky musíme docela, jsou to jako velké plochy, když se to má sekat opravdu ručně, takže myslím, že bychom tímhletím tu práci pracovníci zefektivnili a plus 2/3 louka k tomu. Takže má někdo k téhleté nabídce, kterou jsem rozesílala zastupitelům, nějaké připomínky nebo návrhy? Má. Takže já bych nechala hlasovat o tomto usnesení, je to trochu delší. Zastupitelstvo obce schvaluje nákup použitého traktoru John Deere 2320, včetně příslušenství, sněhová radlice, sběrací koš, čelní nakladač, žací lišta, zadní rozmetadlo plus montáž 3. hydraulického okruhu v celkové hodnotě 897 600, včetně DPH dle předložené nabídky a pověřuje starostku podpisem smlouvy o koupi se společností Strom Praha, akciová společnost. Nechám o tomto hlasovat. Takže kdo je pro? Hlasujeme? Ano, děkuji. Kdo proti? Držel se, děkuji. Jinak jsem ještě vyjednávala s touto společností o prodloužení záruky, což se podařilo, takže máme místo půl roku, máme na tento traktor roční záruku a na to příslušenství nabídli záruku mezi 4 až 8 měsíci podle toho, jak tato příslušenství už tedy použitá jsou stará, takže tu záruku tedy prodloužila a nabídli nově. Takže já doufám, že to bude opravdu přínos a že jsme koupili techniku, která nám tady vydrží odhadem aspoň těch 10 let a ne víc a bude fungovat dobře. Máme tady, jsem asi měla říct předtím, ale ty finance teda máme, měli jsme schváleno předtím 400 000 paragrafů, na tento traktor zbývá 955 42,50, takže na tom paragrafu 36-39, co jsou komunální služby, máme dostatek financí, abychom takto mohli ten traktor s tím příslušenstvím kompletním pořídit. Takže děkuji a přistoupíme k bodu číslo 11, oprava komunikací pozemně a oprava části komunikace na Višňovce. Každoročně tedy po té zimě je potřeba tady provést ty opravy tou technikou turbo. Jde o to, že na obec přišla stížnost na komunikaci na Višňovce, která je v té svahové části opravdu vydrolená, vysypaná. V podstatě se měla tady ta část asi už udělat dřív při té velké akci, kdy se tady ty komunikace opravovaly, nicméně myslím, že bychom se měli pokusit tady tu část vlastně letošním roce udělat. Jde o to, že to je relativně malá část, takže to není na nějakou zakázku. Ty firmy sem kvůli takovému kousku extra nepřijedou, takže jediná šance je spojit vlastně tyhle ty opravy těch děr po celé obci s touto částí, takže poptáme, zda ta firma, která nám tady opravuje ty cesty každoročně, by se třeba ujala téhleté části na Višňovce. Pokud by to nechtěli dělat, že to prostě nepůjde technicky, tak bychom museli počkat, až by těch oprav bylo víc v obci a spojit to s nějakým větším úsekem, aby to pro ty firmy bylo zajímavé, takže pokusíme se teďka to připojit k těm opravám. Má někdo něco k těmhletěm opravám komunikací pozemně na Višňovce? Pokud ne, tak bych navrhla toto usnesení. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku zajištěním oprav komunikací pozemně, včetně možnosti opravy části komunikace na Višňovce v rámci těchto oprav. Tam jste říkala, se bude mluvit s tou firmou, jestli to vůbec dokážou, aby to nestejkalo, ne? No, oni to místo prostě musí vidět na místě, až tady budou opravovat tyhle ty díry. Jo. Takže tam jde o to, že ten podklad tam prostě není pevný a tam v podstatě by byla nejlepší ta technika, která se tady použila za pana Pagráce, to nastříkat. Jo. Ale ty firmy se prostě nepřijedou kvůli takovému kousku.
Je to prostě Protože přijeli, kolik by to stálo. Platilo by se víc za tu dopravu. Takže jediná šance je, že bychom to takhle udělali při těch opravách. A nebo teda, když řeknou, že ne, tak tohle musí počkat na nějaký větší opravy a k něčemu to přidat. Takže nechám hlasovat o tomto usnesení. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku zajištěním oprav komunikací pozemně, včetně možnosti opravy části komunikace na Višňovce v rámci těchto oprav. Kdo je pro? Děkuji. Proti držel se, děkuji. Takže, ano. Co se týče těch komunikací, když jsme u toho teďka pan Havlíček mě odchytil, když se bude dělat to zahloubení té vody. Zahloubení vodovodu. No, o to ne, ale jo. Že bych chtěl současně, jestli by bylo možné vedle pana Dvořáka udělat nějaký ten kanál v podstatě s tou mřížkou, aby dešťová voda mu netekla na ten jeho plácek, na tu garáž a na ten dům. Ne, jako myslí tu boční, co jde. S nadstráněmi, co voda. Šikmo, když to tam bude kopat ten chodník, jestli se tam ta dešťovka neprostává. To se počítá, že součástí toho, že by bylo položený tam zachytávacího žlabu a že by, když to bude vykopaný, že by se k tomu připoložila dešťák z toho žlabu, ty stávající dešťový kanalizace, co je před Paloučkovejma, tak to se s tím počítá. To je jako o tom filmu. Když jsme to potom s tím počítali, protože to asi není žádná velká investice, ten žláb s tím mám. Tak tam to bylo asi i potom... No to nebylo v tom rozpočtu, ale počítají s tím, protože říkám, tam je opravdu jenom... Teď to na cestu, je tam zřejmě s tím taky problém. No tak ještě to bylo jakoby posílený tím, že tam vlastně byly 2 zimy po sobě porucha na vodě, takže tam vlastně, když mrzlo, tak kdy normálně voda neteče, tak z toho vodovodu samozřejmě teče, takže vlastně tam vytýkala voda na hlavní, která namrzala a bylo tam vlastně nebezpečný, jo, takže ale to ještě vzniklo. Počítá se s tím, že říkám, protože hlavně, že to bude vykopaný, že aby se zahloubila voda, tak prostě do toho jednoho výkopu, že se položí ta roura. Tak smlouva s VHS byla podepsaná a byli se na to podívat, už si to tam měřili, takže vědí, o co jde, na místě jsme to tam řešili, takže akorát se do toho se tě vrhnou teďka v červnu, jak si byl, protože v současné době jsou zakopaný tam na nějaký velký zakázce u Lešan, takže až tohle to dodělají, tak přijdou k nám. Takže tolik komunikace, jinak mám v tom bodě různé pro vás pár informací. Poprvé v historii naší obce dosáhl počet obyvatel čísla 1200, takže k dnešnímu datu má obec 1203 obyvatel, takže to je takový přelom trošku zlomový. Jinak teď v měsíci květnu, bylo to v sobotu 30. května, spolu s mateřskou školou organizujeme vítání občánků. Za ten rok je to zhruba 15 dětí, takže rozeslali jsme pozvánky, oslovili jsme rodiče, takže v podstatě všechny odpověděli kladně, takže budeme mít takovou vítací akci v sobotu 30. května v 10 hodin v mateřské škole. Jinak k těm věcem, které se už vyřídily, je to otažení aut, to vyřizoval pan Kraut, takže to se zdařilo. Už obě auta na Ostrovku i tam pod poštou pana Růžičky zmizely, takže v tomhle smyslu myslím, že už by tam přece mohlo být trošku více místa. Dále nás kontaktovala policie Středočeského kraje, která získala peníze na nová místa, takže nás poprosili, nebo každého starostu v podstatě oslovili a poprosili o to, zda by jako pomohl s náborem, takže my do hlásky na naše stránky umístíme jakýsi jejich inzerát, že chtějí posily a v podstatě vychází to v současné době na celou Kamenici, která má asi 40 obcí pod sebou, asi 3 policisté, takže oni schání skutečně posílat, ty peníze na to jsou. Takže kdybyste třeba o někom věděli z vašich známých, tak
umístíme tam odkaz, kde najdou ty detailní informace, jak se přihlásit. Máme teďka trošku zrenovované webové stránky. Pan Herbst tam vytvořil docela funkční, jednoduché formuláře na ohlašování závad. Pokud u vás nesvítí světlo, takže dá se to tam jednoduše nahlásit. Pokud vám nevyvezou popelnici, také samozřejmě můžete volat na obecní úřad kdykoliv, ale i ten web v tomhle byl rozšířen a je tam nově teď asi týden formulář, pokud se vám ztratí nějaké domácí zvířátko, tak je tam vytvořený formulář, vyplníte, ztratil se na ten pes, kočka a myslím, že by to mohlo docela jako mít větší zásah na ty, kteří tyhle ty zvířátka odchytávají nebo nacházejí. Pak je tam nově vlastně kolonka časté dotazy a kolonka dotazy zastupitelům, který když rozkliknete, tak jsou tam už dneska docela asi takových možná 10 docela konkrétních dotazů občanů a přímo už i odpovědi, takže tam najdete taky spoustu takových jako praktických rad a odpovědí. Takže tolik vlastně novinky na našich webových stránkách, které se stará pan Herbst. A máme tam i stav řek a teploměr, historii i vlastně počasí a teploměr u nás. Ano. Já právě se přidal k té pochvale za třeba ty četné dotazy a tak dále, to je hrozně zajímavý. Ale neodpustím si kritiku, už asi před týdnem jsem říkal, a ten problém je tam stále. Stále máme v té oblasti, já nevím, komerční vybavenost, že máme zubaře, že máme lékárnu, je to dokonce s fotkama. První problém. Druhý problém, když si otevřeš přes, a jestli říkám správně, portál firmy.cz, tak tam jsou úřední hodiny. A jak je to? Úterý, čtvrtek, pátek zavřeno. Já jsem hrozně rád, že obecní úřad není zavřený. Naopak, že kdykoliv... Kterým formulářem? Ne žádný formát. Na firmy.cz, teda úplně jinde. Klikneš si vlastně Senohraby nebo obecní úřad Senohraby, tak ty prostě tohle vleze v té nabídce. To je portál firmy.cz, tady tam třeba před 10 lety někdo přihlásil a ani o tom nevíme, že jo? Musíš na ně napsat. Někdy jim napíšeme teda. No, ono se to dá aktualizovat. No, určitě to jde, no. Ještě jednou, já jenom dokončím, pak je tam aspoň pro mě naprosto infarktní, že takzvaná podřízená organizace, jste tam vyjmenovaný, kdo je obecní úřad, sice je to bez těch pracovníků, ale to mě nevadí tolik, a pak je podřízená organizace, je tam napsáno zastupitelstvo, uznej, že prostě to je pro mě jako kanál. Takhle je nastavený. Není to pravda, ne. To někdo takhle udělal. Podívej se, jak jsou, vedle jsou Mirošovice, tak ne, budeme se dohadovat. Vedle jsou Mirošovice, přijde mi to, že to je prostě jednodušší, pokud jde o tu jako oficiální stránku. Když si rozklikneš oficiální stránky a hned první je obec, tak ta obec se ti ani neotevře. Hned tam vyskakují dotace ve 2 polohách, já nevím, kolik bylo přihlášek a tak dále. Můžu prosím pěkně tohle, že bys mi napsal? No jistě, ale já už jsem to říkal více jak před týdnem, ale dobrý, napíšu ti to. Jsme docela jako projížděli ty naše stránky společně, ale teda jako myslím, že jsem teda tam našla, že tam ještě nebyla paní Vrbová, tak to pan se opravil. A... Zmizelo to, po té připomínce zmizelo, že nemáme neuvolněného místo starostu, ale jinak tyhle ty věci, které tak se... Dneska v 4:30 jsem si to otevřel znova. Tak možná jestli poslat panu Herbstovi přímo odkaz možná, kde to přesně je to místo, protože ono jakoby v těch stránkách... Já za tebou přijdu, ukážu ti to. No dobře, já jsem akorát chtěl říct, že ta podřízenost a tohle, já jsem využil v podstatě nebo moduly, které ty stránky nabízejí. A samozřejmě tam už je to přednastavený. Jako ta protože tam, podívej se, Mirošovice, je to tam... Dobře, ty si to tvořili podle svýho, já jsem využil tím, že prostě je to, když tam vložím lidi, tak... Podle šablony. Zastav se, prosím, dáme to dohromady. Ano. Dobře, takže tolik ty stránky. Potom vás chci ještě informovat, že jsme dostali hlášku, že Středočeský kraj, krajský úřad Středočeského kraje tedy se více naklání té variantě
D3 v tom té západní trase, což je tedy přes Jílové. Takže nicméně není to samozřejmě úplně ještě to konečné rozhodnutí, ale spíše se to teď tady přiklání k téhleté trase, což je pro nás samozřejmě daleko lepší a byli jsme osloveni jako obec tím sdružením sídlícím v Čerčanech, které je aktivní, abychom se tedy připojili k tomu, že naše obec a spolky podporují vlastně tu výstavu této západní varianty přes Jílové. Oslovil mě čerčanský starosta, pan magistr Richter, abychom se přidali k téhleté výzvě. Bylo na to strašně málo času, protože tam je třeba týden na to, abyste zareagovali na takovouhle výzvu, takže v podstatě jeden den mi to on přeposlal, druhý den jsme vytvořili vlastně odpověď a podporu a stihli jsme to vlastně jenom podepsat spolky Lípa a Kaple. A ještě jsme to úplně večer prostě v nočních hodinách posílali mailem na ten krajský úřad a je to prostě takové jako plus tomu, že ta západní varianta je z naší strany podporována, ale samozřejmě neznamená to, že ještě celý proces by se nemohl zvrátit, ale musíme doufat, že to tak skutečně nakonec dopadne, ale jestli se dožijeme toho, že to bude někdy postavené, netroufám si tady vůbec tvrdit. Takže tolik... Já se jenom zeptám, proč se k tomu vyjadřovali spolek, nebo se to posílal za spolek Lípa? Protože to se prostě počítá jako další bod. Tím se prokazuje, jako, že ty občané to opravdu nechtějí. Občané to nechtějí, no. Čím víc tam lidí jako subjektů dostanete. Nebo proč to nebyla oslovena nějaká silnější organizace? Protože to poslal čerčanský starostami prostě v den, kdy se to téměř mělo jako odevzdat už. Takže já jsem stihla tak oběhnout prostě tyhle spolky, které jsem ten den viděla, ale víc se prostě nestihlo. Ale tam jako v podstatě jde o to, že čím víc jakoby se samozřejmě lidí vyjádří, že to tady nechce, tím lépe, ale je to teďka důležité, že prostě ten kraj je... Já si myslím, že minimálně jsme to mohli všem poslat, že jo, spolkům. No, ale... A jestli by zareagovali tak rychle nebo nezareagovali, by bylo na nich. Jako... No, nebo třeba ty spolky už sami v minulosti chodějí na ty jednání veřejný, jo, a píšou ty stanoviska a tak dále. No. Tam se stalo to, že vlastně už tyhle ty dva spolky byly na nějakém jednání a měli tam jako registrované ty svoje adresy, takže oni to vlastně dostali a já jsem to dostala, já jsem nevěděla, že oni to dostali, ale nereagovali. A já jsem vlastně na to reagovala, protože jsem dostala tu zprávu od pana starosty z Čerčan a pak oni se mi ozvali, jestli teda něco odpovídám, takže jsme to dali takhle narychlo dohromady. Tak já myslím, že ještě budeme mít možnost se několikrát takhle vyjádřit, protože myslím, že to ještě vůbec není konečná. Vlastně na to bylo pospíchali do teďka na tu dálnici, no, tak máme ještě 10 let čas. Jak říkám, vůbec, abychom ale to zažili. Ale se furt překopávají. No, spíš budou honit evropské peníze. Takže tolik těmto informacím a já ještě tady navážu na takovou věc, kterou tady pan Koper také zdůraznil. Myslím, že to je dobře, abychom se více vraceli k těm starším záležitostem a vlastně byla tam taková zpětná reakce na to, co vy občané tady vznesete a očekáváte, že buď to začneme dělat, nebo budeme prostě na to nějakým způsobem reagovat, takže já jsem si vytiskla veškeré ty dotazy, které tady padly za všechna ta zastupitelstva, která jsme tady měli a probrala jsem se s nimi a v podstatě bych tady ráda na některé teď aspoň odpověděla nebo vysvětlila, zda ten problém je, nebo je řešen, nebo bude řešen, jak to vypadá. Takže z toho prosince tady byl dotaz pana Průši vlastně ohledně té krajské silnice. S tím krajem je to stále prostě v jednání s tím, že ten postup je takový, že teď tam označovali ty pařezy, které tam jsou a budou je nějakým způsobem vysekávat a až tohle to udělají, tak dodají ty žlabovky a položí to a pak teprve, až tyhle ty všechny práce tam budou hotové, tak slíbili teprve ten postřik. Takže to musí jít prostě v tomhletom pořadí za sebou, ale jsme s nimi v kontaktu dost často a já je pořád jako honím, aby už teda tam zase z jejich strany se to pohnulo. To samé pan Konvička se ptal, kdy budou nastříkány přechody pro chodce, nebo aby byly nastříkány teda
něčím jiným než nějakým tím klouzavým materiálem, co teďka, takže zase mi ten pan cestář, rybář, co má na starosti tady ten náš úsek, odpověděl, že se s tím počítá, ale že to teď prostě není úplně aktuální. Třeba v zimě, no, v tom nejpozději na podzim, no. Ale já jsem jako vyčetla, že se to opravdu tady smeká, takže jako v podstatě mi potvrdil, že jako není problém to nastříkat něčím jiným, ale jako... Se musí ten základ teď postrhnout, protože to je... Už tam nic není. No, ta červená už docela zmizela, no. Takže budeme to dál urgovat. Potom tady mám dotazy z 9. února, kdy jsme tady už některé věci vyřešili. Tady pan Průša se ptal rozpočet, že na webových stránkách byl špatně umístěn, tak to jsme napravili. Audiozáznam tam byl doplněn. Pan Bílý žádal, aby bylo vyvoláno jednání ohledně prořezání stromu podél silnice pod nádražím. To jsem řešila částečně také s krajem a poté jsme tam vytipovali pár stromů, které jsou teda více spíš majetku na obce, kde v těch zatáčkách máme pozemky a dohodli jsme se tam, že v podzemním období budeme čistit veškeré tyhle ty zarostlé úseky mezi serpentinami, které jsou bohužel ve stavu, že tam jako dost dlouho nikdo nevkročil, takže se to vezme prostě celé. Pak tohle jsme vyřešili. V tom z dubna tady mám dotazy, kdy se pan Smutný ptal nebo navrhoval provést revizi uzávěru na vodovodních řadech, tak aby se nemusela uzavírat celá obec. Takže když jsme tady teď měli vlastně zástupce VHSky, tak jsme procházeli některé ulice a tam jsme ten problém navrhovali. Jste takhle byli od toho a v ten výsledek přiznám se, že on teda jako si to odkýval, ale budeme muset po těch pracech teďka, co tam bude to zahlubování toho vodovodního řadu, v podstatě se s ním dohodnout, jak konkrétně postupovat. No, to je asi jako dost velká akce, mám pocit, nebo i finančně, nevím. Tak my to musíme zadat, to budeme platit obec, že jo, to oni platit nebudou. Takže až zahloubí vodovod, tak s ním vstoupíme do jání, kde, které závěry vyměnit, jestli teda to asi zrevidovat celou obec, všechny závěry, no, to udělám. A aby teda se navrhlo nějaké nové, teda na uzavření některých částí vodovodu, aby se to nemuselo uzavírat celé. Pak pan Smutný se dotazoval, kdy bude upraven povrch parkoviště na nádraží. Částečně jsme tam nějaké kameny už dali, až se bude ještě tady uklízet některé cesty, které ještě máme v plánu uklidit, tak se to tam nasype, takže postupně tam některé ty díry už přece jenom zmizely. A ještě tady byl jeden dotaz ohledně záhonu tady na nádraží. Asi jste si všimli, že teda záhon se dokončuje. Byli tam odborníci za hranicí osázeny trvalky. Byla jsem tam s ní, tak byli jsme asi ve 4, 2 i vlastně paní kamarádky moje za hranice pomáhaly zdarma naprosto. Celé dopoledne jsme tam ty květiny vlastně sázeli. Musím tady poděkovat veřejně hasičům, že nás zachránili s vodou, protože jsme to sázeli samozřejmě v době, kdy v bohužel v květnu přišly obrovská vedra, takže jsme to tam vsadili, tak milé kytičky prostě začaly vadnout, takže velké díky hasičům za zalití. 2krát sami volali, jestli jedou okolo s vodou, takže opravdu vypomohli. Tam do budoucna, až se to zakoření a rozroste, tak nebude ta zálévka potřeba takhle jako často, ale teďka z začátku. Takže ten záhon se teď dokončuje a zasypává se štěrkem, což navrhla ta odborná zahranice, tak aby vlastně ten štěrk byl dostatečně vysoký a nerostl tam plevel a nemuseli jsme se o to příliš starat. Takže to byl ještě tenhle dotaz minulá, jinak jsem nějaké jiné nezaznamenala. Budeme se takhle k tomu vracet samozřejmě, co kdo měl. Takže tím jsme vyčerpali program. Já bych ještě jenom jsem si poznamenala nějaké akce, které nás čekají. Samozřejmě Sokol má teď spoustu akcí na webových stránkách Sokola jsou umístěné pohádkování za besedu, dobrovolný hasič železný 6.6. se plánuje a za obec budeme mít akci 11. července.
Bude to teda ten týden po výročí Husa, protože okolo Husa prostě všichni jsou naprosto zabukovaní na jiné větší akce v Praze, takže jsem domluvila vlastně s představitelů husitské církve, že přijedou k nám a u toho našeho kamene vlastně dojde k nějakému vlastně takovému jako vzpomínkovému připomínce toho výročí upálení Jana Husa a dojde tam promluvě několika odborníků, historika a zástupce té husitské církve, takže si tohle datum vlastně připomeneme a včas budou plakáty a bude ten program ještě doladěn, ale datum už je jisté, bude to sobota 11. července, vlastně v ten týden, kdy vychází výročí upálení Husa, takže tuto akci plánujeme. 11. srpna. Jo, do té doby by to tam mělo, asi to vzroste, no. Takže má někdo ještě nějaké... Já bych, jestli mohu, je škoda, že je tady z občanů taková malá účast, protože myslím, že by skoro z dnešní schůze zastupitelstva měli Velikánskou radu a že nebude vyslyšeno to, co teď chci říct, protože to není do řad zastupitelstva ani vůči obecnímu úřadu, ale myslím si vůči občanům. Podle mého by se stálo za to zamyslet, jestli se správně, jak bych řekl, pracuje s tou informační tabulí, nebo s těmi informačními tabulemi, co jsou proti středisku a tak dále, a tak dále. Přivedla mě k tomu to úmrtí paní Kulhánkový, kde prostě, a to já jsem si myslel, že to dělá obecní úřad, to se tomu jako připravil, když jsem se předtím rozvěděl, že si to vlastně dělají jako občané sami. A to úmrtí oznámení je tam prostě přirobený a vedle je odvoz vraku, nebo rychlá likvidace. Jo. Prostě přijde mi to nevkusný, hloupý, strašný. Já vím, že to dělají si to, že já nevím, řekl, že si to tam dává, já si to dá pan Gulhánek, nebo to je jedno, nebo někdo za něj. Nejen, že jsou oškliví, já bych nabídnul, já mám dost látky, netkanou textilii, proto to je takový černý, že bychom to prostě přetáhli, aby se z toho nemuselo nějak lakovat. A možná prostě občanů nebo mezi sebou si říct, že by to chtělo trošičku prostě nějaký větší invence. No. Já nevím, jak to mám popsat. Prostě říkám, prostě přišlo mi to úplně praštilo. A musím říct, že nejsem sám. Určitě, já teda musím jako říct, že jak se pozoruju třeba tyhle ty drobné věci, ten inventář v jiných obcích, tak musím říct, že tyhle ty naše nástěnky někdy ze 70. let jsou teda naprosto strašlivé a prostě viděla bych to spíš než na nějaké přelakovávání a přetahování plátnem na naprosto prostě novou a ne nezrušit, ale prostě mi tam nějakou novou a daleko už jako hezčí nástěnku. To samý tam vlastně dole u toho bývalého, teda bývalé samoobsluhy, tam prostě jedna nástěnka se střechou, druhá bez střechy, jedna je nakloněná, druhá je rovná. Prostě jsou to sice drobnosti, ale tu obec to neuvěřitelným způsobem jízdí. A k tomu teda musím ještě připojit, třeba bychom to mohli taky řešit vlastně najednou, a to jsou ty naše příšerné zastávky autobusové, které jsou prostě v takovém děsivém plastu a je to první věc, která, když sem přijede někdo takhle zvenčí, tak na té hlavní, jako nahoře u mostu praští, prostě vytlučený skla, vypadá to prostě hrozně. Už mě tady i někteří občané, kteří bydlejí nedaleko té naší zastávky u kaple, se ptali, jestli třeba tuhletu zastávku nějakým způsobem nebudeme jako vyměňovat, takže já vůbec nejsem proti tomu tohleto vyměnit a můžeme si říct, že se každý třeba někde podívá na internetu těch firem, který nabízejí ten inventář jako obecní komunálně poměrně dost a těch různých tvarů je opravdu hodně, takže pak je o tom zase jako vzít úvahu, aby se to prostě nedalo moc rozbít samozřejmě, asi ne do skla, ale mohou být ty zastávky opravdu okrasou. No. Třeba já jsem byla tamhle v Nymburce, v Poděbradech, tam mají třeba krásně malované ty zastávky ze zadní strany, takže jako možností je spousta. No. Takže informační tabule
pokud se, samozřejmě ono je to děsný, že? Ale já to vím z domovské obce, to je jedině nahradit prostě něčím, co bude zamykatelné. Jakmile dáš otevřenou, takhle otevřenou byť novou, tak prostě je nejhorší, že, a to víme všichni, že nejenom třeba místní, ale oni přijedou cizí z jiných obcí, nebo prostě jiný a prostě těm je absolutně jedno. Prostě ty tam vyvěsíš nějakou akci domácí a oni ti prostě přesto prostě nectějí to, jo. Takže jedině prostě uzavřený, aby jsme zabránili tomuhle z tomu, tak prostě jedině uzavřený tabule, protože jinak prostě... No to zase trošku ztratí to kouzlo, že tam prostě máme relativně velkou nabídku těch akcí, že? Ale já jsem třeba teď nedávno byla v Mnichovicích, zastavila jsem se tam před úřední deskou a tam jsem viděla, že mají vlastně na tohleto pamatováno speciální vlastně jakoby mini nástěnkou v černé barvě s černým orámováním a tam se prostě dávají ta parte. Tak třeba bychom mohli v rámci jako té naší nástěnky před obecním úřadem takový jedno místo vyhradit a tam by byly vždycky tyhle smuteční oznámení. A to je bokem, že jo? To bych chtěla, aby to bylo před ofičárnou. Na druhou stranu, jako když se potom udělají zavření nástěnky, tak tyhle ty ostatní plakáty se budou lepit kam se dá, na pleby a tak dále a bude to ještě... To ne, to bych nechala otevřený asi, ale... Udělat pár těchto uzavřených na tyhle ty věci. Dneska už jsou i magnetický, že prostě se tam nemusí píchat špendíky, že jo, ale prostě na tyhle ty vyloženě nějaký smuteční nebo prostě i jiný akce, prostě pár uzavřených a potom teda tam to nechat osudu. Tak já myslím, že by se dalo spojit prostě s tou výměnou těch příšerných nástěnek a podívat se, co prostě, jaká je nabídka s tím, že by tam třeba část byla takhle, myslím, zvlášť, třeba jenom na tyhle ty parte, no. Myslím, že kdyby to bylo vyloženě odlišný, že by se to i mohlo uchovat pro takovýhle jako oznámení a nemuselo by se to přelepovat. Tak dobře, takže poptáme, podívám se teda do příště zastupitelstva na nějaké nabídky, jaký jsou, můžeme se potom o tom jenom vlastně příště pobavit, v jaký cenový relaci se to pohybuje ty nástěnky a můžeme to třeba vyřešit v druhé polovině roku. Když přijdete vy s nějakou nabídkou, že se vám nějaká nástěnka líbí, tak občané samozřejmě, tak budem rádi. To samé jako i odpadkový koše se dají pořídit v krásném provedení, nemusí být plastový, to všechno existuje. Tak děkuji za připomínky. Já bych se jenom spíš asi Milana zeptal. Já vím, že toho kluci mají jako hodně, nebo chlapě z rychlý roty, ale nešlo by škarpy vysekat aspoň v křižovatkách. Teď sečou, ne? Jdou od zada. Jo? Oni jdou ze zada dolů. Aha, tak to přijdou, no. A jako mám hrama nebo cokoliv, ale jedou dolů, no. A kde která křižovatka je blbá? No, tak já jsem se všimnul hlavně u hosičách, no, že tam není vidět dolů, že jo, přes tu trávu. A kde? No, když jedu ze školní, tak není vidět jakoby dolů na hlavní. Ale to už je brali. Ten hrb, co je... Ne, on myslí právu. A je to dneska ještě... To je vysekaný. Jo. No, ale už díl, pár dní. Počkej, už byli zatáčce, už byli příště. Tak jsem slepej teda, no. Jo, máš asi nízký auto hodně. Se koupit nakladě. Máš vysoký, no. Ne, to jsou pod parčíkem. Já jenom jsem tam tak udělal krtinu velkou. Já teď nevím, jestli včera nebo tak 17 let, v pátek, když tam jsou, když tam příště. Tak když se to sekali včera. Vysekaný to je a seká se to furt dolů, až tak, jak to má být, aby to sekali. Bohužel dneska pršelo, chtěli sekat, nešlo to. Dobrý, no, tak to se sorry teda. Ale jinak se snažím, aby to bylo. K těm zastávkám na autobus. Před 17 lety jsem bojoval, až jsem vybojoval tyhle ty zastávky. Byl to těžký boj, ale ty zastávky jsem kalbas mě nakonec udělal za horký, ne ani peníze, ale nervy tady občanů. Ty děti tam stále jezdili do škol, třeba do Pišel a tak dále a stále na zastávce bez tohohle krytu. Tehdy v té době, to je 20 let skoro, nebo 18 let, nebylo. Teď jsou samozřejmě pomalovaný, zničený a tak dále. Jsou krásné zastávky, jedna začíná na nějakých 40-50 tisíc. Otázka je, aby nám to zase ty lidi tady nezničili. No. Buď se tam bude udělat znova nový to
plexi, nebo jak se to jmenuje, ten polykarbonát. Tak je to ale 20 let, že, jak ty říkáš. Ano, ale to bylo, můžu vám říct, že než jsem to vybojoval, tyhle zastávky s kocourem ještě, to byl těžký boj a nechtěli to uznat a nakonec jsem je dokoupal, že to tak bylo. Jo. No to chvilku trvalo, panel tam dal a tak dále. Ale to je hodně dlouhá doba, víte, no, abyste si také vzpomněli, že i my jsme bojovali předtím, že teď je to ošklivý, i ty nástěnky. Už jsem chtěl koupit třeba novou nástěnku, jenže ty tam dáš parté a za 3 dní je to cirkusem přelepený. No to parté ještě nemělo ukončení, takže to strhnu ten cirkus, tím je to úplně jedno. Že? Nakonec jsem chtěl koupit nový dřevo, že tam dá nový prkna, ale to nemá cenu, tam si opravdu musí být jeden obraz na parté a druhý obraz na reklamu a pak třetí třeba pro nás. No, to je vše. Já se domnívám, protože jako v těch větších městech je, že na tyhle ty parté mají svoji uzamykatelnou, jo, takové, já nevím, řeknu takové velké, jo, na jedno parté nebo na 2, když jo, přifaří to tady k tomu, jo, aspoň na jednom místě, že jo, že většinou to lidi dávají si sami ty postaví, jo, ale tady u té asi části by to mělo svůj smysl. By to mohla být extra malá nástěnka. No, malá jenom taková vedle toho, ne, jenom tam vlastně se to dá udělat. Dobře. Tak já se podívám, kolik stojí tyhle ty malý nástěnky, že by to byla prostě malá extra postavená vedle, nezávisle na výměně těch velkých. No, něco jako u kaple. Dobře. No to je fakt, no. Tam byla, pak to někdo ukrad celý. Odnes celou tabulu. No ale ukrad to celý. Jasně, že by to možná stačilo, no. Třeba už se tak vystavit. Doseká, jak jdou, tak jdou, ale to počas že... No jdou ve smyslu než je hlavní a pak... Pan Macháček vždycky říkal každý před svým. Já to mám, ale jinde to nedělám. Ne, každý třeba má úplně tu techniku a do těch příkopů vleze, že jo. Tak, ale systém je, že dělají hlavní a pak jdou do těch bočních uliček, takže to plán. Hlavní je hlavní. Já jsem chtěl poprosit, aby neházeli učení do kontejneru trávu. To je tragédie. Ty popeláři přijedou a oni to nevysypou. Na naši kluci to musí vysypat, přehodit a tak dále, tak dále. Máte v plastech, máte papír, tetrapaků, jsou obaly, plasty zase někde jinde, je to šílený. Není to třídění. Mě by zajímalo, kdo to tam vozí, protože ty mě taky. To úplně cizího člověka vidíte, že nese pytel sklenic. Jo, a teď to tam cpe. A je mu to jedno, jestli to je na sklo nebo není, a prostě to nahází tam, kde je volno v tom kontejneru. Má to v plastu, no, to sklo. Kamkoliv, prostě, kde je to... Tudíž to vypadá jako plast. Je volno. Větrný mlýnek. To je neřešitelné. No, je to neřešitelné. Takže za místo sekání oni třeba 2 dny čistí popelnice, přesouvají, vyhazujou, rozvážejí to, kde to je místo, aby to udělali, aby měli čas na sekání, tak ty popelnice dělají 2 dny vždycky. To je šílený. Prostě neukázněný jsou. Teďka od června se budou plasty vozit 2krát týdně, takže trošku to pomůže. Přece jenom ty chataři se teďka nastěhovávají do chatiček, takže tady opravdu vidíme, že se to vyprodukuje daleko víc, takže teďka od června už bude ten svoz 2krát, takže to taky trošku snad pomůže. Jinak jsem koukala, že se chytly ty kovy i ty oleje, tam jsou úspěšně plní, nahlížím tam občas. A opravdu tam teďka tak 1/3 té popelnice s olejema je plná, krásně to zašroubovaný, je to tam, no, takže to je fajn. A kovy taky. Co to je za volej? Pan Topol? Zkontrolovat, co to je za volej. Bude na podzim
opět akce svozu nebezpečných odpadů. Ano, víme termín. Loni to nebylo. Pane Topole, je to dvakrát do roku. Už to dělám. Loni na podzim. Ano. Už to dělám mnoho let. Tak to byla tajná akce. Když si vezmete stránky a podíváte se... Na nástěnkách to visí. Já jsem tam, se přiznám, to bylo někdy tak říje, tam jsem teda vlekla od nás loď, takže na to nezapomenu. A dovlekla jsem tam bylo, kolik toho lidi tentokrát navezli. To prostě auta s vlečňákama, že jo, tam madrace, tak jaro je vždycky silnější. Všechno možný, takže já je to jsem dvakrát měl dojem, že teda loni... Byl. Dvakrát do roka to dělám, už mnoho let. No, teďka i ten termín už víme, ale já se ho teda nepamatuju z hlavy, kolem 10. 16. října, asi 10. 16. října. Nějaká sobota to je zase. Budou... V Lásce na nás. Dostanete SMS-ku. Dostanete SMS-ku. Dostanete SMS-ku. To už bylo, víš, jinak vás poprosím, jestli máte zájem, jako už se klidně do toho systému zapsat, jo, tak tady teda je seznám, takže myslím, že už je cílem nás všech, aby jsme ten systém rozhýbali a SMSky spustili. Takže má ještě někdo něco? Na svý číslo. Takže děkuji a... Ano, pan Konvečka. Jelikož jsem se zúčastnil oslav tady těch 70 let, co jsme byli údajně osvobození, jo? Ale jsem rád, že ty lidi pochopili, když můj bratr svojí akcí udělal to, že ty, kteří tam jsou napsaní na té desce, nebyli jenom Češi, ale byli to Čechoslováci. Že se lidi vzpomněli, že ta hymna má i tu druhou sloku. I když jsem tam postrádal hodně lidí, i ze zastupitelstva, co ale... si budeme povídat. Ale jsem musí chvíli do práce, Musím rád, že to, protože já jsem je neznal, ale znal jsem jejich děti některý. Znal jsem hodně ty příběhy znal. Mě potěšilo, že lidi docela přišli i pokračovali do těch Mirošovic, že docela ta účast byla a odezvy byly kladný a že vůbec jsme se takhle sešli a teďka by v Hlásce měl být článek, který dávám dohromady, zase trošku ještě vzpomínka tady na ty občany, takže... Já jsem tu námitku, že ta hymna by měla být celá, znesl už před 20 lety, jo. A nechtěli někteří lidi pochopit, že to prostě bylo jinak. Teď se to povedlo, ale... A my tady s Brákou fungujeme. Děkuju, takže tímto končím zastupitelstvo. Děkuji vám za účast, děkuji za připomínky a sejdeme se zhruba na konci června před prázdninama na dalším zastupitelstvu. Viděla bych to tak kolem asi 20. června.